Myslím si, že člověk nemusí být opravdu nějaký velký vědec a chodit do úplných končin, aby zjistil, že toho sněhu je míň, a je to vidět i v Krkonoších, je to vidět na těch ledovcích, kdy prostě dřív jste celý léto člověk mohl jezdit na ledovcích, teďka ledovce už zavírají a začíná se později, začíná se třeba od září, od října. Takže je mi to samozřejmě hrozně nepříjemný, je mi to líto, protože je mi to blízký. Zároveň náš jako životní styl těch profesionálních sportovců nebo u nás jako přímo snowboard crossařů si myslím, že není nějaký extrémně ekologický, protože prostě lítáte po Evropě, po světě, jezdíme hodně autama, protože se prostě potřebujeme přesouvat z ledovce na ledovce. Takže se aspoň jako v tom málo, co se můžu nějak jako někde snažit, tak se snažím, no. Ale jsou to takové drobnosti. Já jsem četla teďka nedávno nějaký článek, takový obyčejný věci, které můžete dělat a tím třeba snížit trochu uhlíkovou stopu, a je to třeba jenom taková blbost, což mě ani nenapadlo, ohřívat jako v rychlovarné konvici jenom tolik vody, kolik potřebujete. Ne, že prostě ohříváte litra půl vody a pak si zalijete hrneček jako 200 ml. A vlastně Marek v tomhle je třeba taky hodně takovej důsledný, takže opravdu se snažíme odměřovat, aspoň je to takový nesmysl. Ale když si člověk zase vezme, kolikrát denně ohřívá vodu, tak to třeba někdy může pomoct. Ale samozřejmě nedělám si nějaký iluze, že to moje nějaké jako chování spíš pro můj lepší pocit zachrání svět. No, je pravda, že to prostě musíme řešit nějak z globálního pohledu, pokud to chceme opravdu jako ovlivnit. No. A myslím si, že covidem jsme si ukázali, že ten svět se umí semknout, když potřebuje. Ale zatím asi nevím, není možná pro ty lidi, kteří s tím můžou něco udělat, dostatečný znaky toho, že se opravdu něco mění. Nevím, mně to přijde už dost, jako. Tak uvidíme, jestli se to... A nebo z toho smutno i vlastně během třeba těch závodů. Vnímáte to, i když určitě, jste prostě určitě v tom, v té přípravě a na ten závod, tak to vnímáte a vidíte. Jo, jo, musela jsem si tím trošku, jako, musela jsem si najít nějaký takovej... způsob, jako cope mechanism, protože zase jako měla jsem situaci ještě před pár lety mnohem víc, jako takový, jak se tomu říká, ten environmentální splín, že máte fakt pocit, že je to úplně zbytečný a tak. Ale to zase jako jsem si říkala, tak když už teda jsem se narodila, že tady ten život, tak jako si ho chci jako nějak užít aspoň. A asi možná nějak se jako smířit s tím, že my furt máme tu představu nějakou, jako že to tady nemůže skončit a tak, ale možná nějakou tu minimálně se aspoň připustit, že prostě to není nekonečný a že máme nějakou, jak prostě, no, tak to tady jako bude k nepřežití a ono zase jako vznikne třeba něco jiného. Tak je to nějak se tak snažit s tím nakládat každý po svým, no. Ale je to určitě jako delší cesta. Není to, že člověk si to jednou řekne a má to vyřešené. Ještě jsem se chtěla zeptat na jednu věc. Pokud by vám to bylo nepříjemné, tak o tom samozřejmě nemusíme vůbec mluvit, ale vy jste přišla o oba rodiče. Jsme stejně staré. Asi si to absolutně neumím představit, přesto si říkám, jaké to musí být, přijít o oba rodiče v takto nízkém věku. Zjistila jste něco o tom, jak společnost vnímá smrt? Jak k ní přistupujeme? Myslím si, že právě se k ní, nebo aspoň co já vnímám, ten jako náš nějaký západní svět, nebo to, co jako vnímám v Evropě, nebo asi spíš v České republice, že o tom jako nechceme mluvit, že to není hezká věc a že to nepatří do toho každodenního života. Obzvlášť jako si myslím u těch dětí, že se snažíme ty děti, nebo co jsem tak měla pocit, nebo možnost jako vnímat, že se jako ty děti snažíme od toho. Přesně tak, přesně tak. A já to vlastně, mě to hrozně pomáhá o tom mluvit a jako si to uvědomovat. Asi to jsou i základy terapii, že o tom sami ty lidi mluví o těch věcech a díky tomu, že to řeknou nahlas, tak si to dokážou pak nějak víc třeba uvědomit, nebo si to nějak jim to začne dávat jako třeba větší smysl, nebo si to nějak poskládat, kde vlastně je třeba ten problém. Jako u toho taťky to bylo, ten byl dlouho nemocný a spíš si myslím, že jsem se snažila si tak jako přiznat, že to někdy jako přijde a že jenom jako bych chtěla, aby dožil jako v nějakém příjemném aspoň prostředí, tak se nám to nějak jako myslím trochu povedlo. Já jsem vlastně v tu dobu, když táta umřel, tak jsem byla zrovna na závodě, ale byli jsme domluvený. Já jsem mamci říkala, že nemusím jít na závody, ale mamka říkala, ať klidně jedu. Takže to bylo jako, teď možná zpětně bych to už asi jako neudělala, ale bylo mi
já nevím kolik, 25 nebo kolik, takže jsem to možná tolik neřešila, ale vnímám, že ten sport a ta skupina kolem toho sportu mě vždycky jako byly hrozně nápomocný v tomhle a že člověk, ne že by jako předtím úplně utíkal, ale že vás to aspoň udrží v nějakém běhu, ale bylo to pak znát, že potom, co teďka umřel, tak jsem pak ještě 2 měsíce potom, že mám pocit, že jako to neřešíte, tak nějak to jako v klidu a ono to fakt člověku trvá, než si to uvědomí, takže pak na olympiádě jsem to prožívala docela v Koreji a byly to takový momenty, kdy spíše třeba člověk emočně vypjatý kvůli něčemu jinému, ale pak mu tam vpadne do toho ta vzpomínka třeba na toho rodiče. A s mamkou to bylo jako mnohem víc nepříjemnější, to bylo hrozně nečekaný, my jsme vlastně to zjistili a mamka pak hnedka za 6 týdnů umřela vlastně, takže to bylo jako hodně rychlý. A já byla ještě v té pozici, ne jako hlavy rodiny, ale byli jsme tam vlastně sami ze ségrou už jenom. A já jsem byla ta, která přijímala všechny ty informace a tak. A zpětně člověk si říká, že se třeba málo ptal nebo málo jako udělal, protože těch informací, které na vás jakoby vychrlejí ty doktoři, tak i když se vám to snaží vysvětlit, tak dost často si myslím, že to třeba člověk ani nechce vnímat. A já jsem nechtěla hnedka to nějak zahodit, jako, že jo, je to špatný, prostě tak to je. Že jsem si říkala, bude to dobrý, prostě nějak to zvládneme. A pak jsem byla najednou překvapená, že se to stalo. Tak jsem si říkala, tak opravdu jsem to nějak jako blbě poslouchala ty lidi, co mi říkali, ale myslím si, že to možná byl nějaký obranný mechanismus. Jenom mě nejvíc bylo líto, že jsem tu mamku, že umřela v nemocnici. Že já jsem věděla, že už jako se nevyléčí, ale že jsem myslela, že dožije doma, že ji přivedeme domů. Ale to jsme bohužel nezvládli. Já to furt tak vnímám, že jsem aspoň byla v pozici, kdy už jsem byla, mám pocit, jako dospělá, nebo že už jsem jako žila nějaký svůj život. Moje ségra třeba si myslím, že to měla mnohem těžší, protože je o 6 let mladší. A ty období, kdy táta třeba mýval ještě nějaký epileptický záchvaty, tak jí bylo prostě 12, 13 a třeba mu sama volala záchranku nebo něco a byli zrovna sami doma, protože máma pracovala a celkově byla vždycky mladší, no. Teďka jí bylo 22, 23, když mamka umřela vlastně, teď už to budou 2 roky. Takže myslím si, že ona to měla jako o dost těžší. A zároveň já mám tu možnost o tom mluvit takhle, protože se to řeší, ale ona vlastně nemá, jako pokud někdo se jí nezeptá přímo, tak zas myslím si, že se s tolika lidma o tom nebavila a že by to vlastně možná bylo potřeba. Takže, a myslím si, že ani já, ani ona nejsme nějaký typy úplně, že bychom se v těch věcech babrali, že spíš se snažíme tak nějak to jako přejet. Mluvíte i za ní. No, snad jo. Tak Je to samozřejmě nepříjemný, ale je to prostě součást toho života. Takže si doufám, že aspoň tím mluvením o tom se snažím nějak to, ne úplně asi tabu, ale to tabu trošku jako, že pojďme to. A ty děti malí to, myslím, dokážou dost často mnohem líp jako strávit, než my dospělí. No, tak jako jsou situace, kdy mi je to víc líto a jediný, jako já co největší takovou emoci vnímám, je to, že mi jako vlastně chybí ty rodiče, že mi jako chybí a to asi jako je nejvíc, no. V tom. Myslíte na ně třeba při závodě úspěšném, když dojedete, nebo to je taková smršť, že to se nedá? Jo, si představuju, že třeba to mistrovství světa musí být extrémně emotivní vlastně, že to nemohou vidět. Jo, oni byli hrozní fanoušci, vždycky oni fakt to prožívali a vždycky jako fandili hodně. A jsou to takové drobnosti, kdy člověk si to neuvědomuje, nebo člověk žije v tom sportovním světě, hlavně samozřejmě je tam hodně kluků, takže v takovém tom jako trochu mužském světě a vždycky jsem si říkala, jo, já prostě nepotřebuju tady se vdávat a děti, ne, to. A teď vlastně, když vám pak ty rodiče odejdou, tak si říkáte, oni ani nepotkají prostě moje dítě nebo její vnouče nějaký budoucí, tak najednou se vám začnou vytanouvám na mysli takové otázky, které třeba jste nemyslela vůbec, že jako tam někde jsou vzadu. Takže to je, ale já jsem měla vlastně fakt skvělou podporu, ať už od toho týmu nebo od mýho Marka, že mi to jako pomohli překonat, ale já jsem asi spíš, mám pocit, že mi to všechno trvá hrozně dlouho, že fakt ten první půl rok je takovej, že ono se vlastně změní se všechno, ale zas vlastně ne jako v tom běžném životě. Je to zvláštní taková situace, kdy najednou si říká, pak si uvědomíte, a oni mě vlastně třeba už nikdy nezavolají. Nebo když umřel táta, tak mi najednou zvonil, jako měsíc potom, co umřel, tak mi najednou zvonil telefon jako a volal mi táta.
A je úplně, pane bože, to je divný, tak jsem to vzala a volala mi máma, že táta tam měl ještě kredit na té simce. Takže aby to jako, a já, mami, to je strašný. Člověk směje, ale samozřejmě nechci se smát, ale je to takový tragikomický. Ale já to mám ráda, já vlastně dost i ty fory jako házím na to, že prostě, nevím. Pomáhá to. Jo, já to, my jsme vždycky takhle doma fungovali a myslím si, že to někomu to až možná, ty moje fóry přijdou možná nepatřičný, ale já si říkám, hele, jsou to o mých rodičích, takže je to vaše právo. Je to vaše právo.